finále český rekord. Kde se to v tobě vzalo? Rád bych na tuhle otázku odpověděl, nicméně úplně ještě neznám odpověď. Vím, že jsem sem přijel s skvělou formou, cítím, že mám obrovskou rychlost, obrovský cit pro vodu, nicméně ty detaily, které tam pořád scházejí, jako jsou nájezdy na obrátky, nebo lepší výjezdy, takže určitě ještě je pořád to zlepšovat. Co říct, zatím co se týče času, tak jsem nesmírně spokojený. Super.